Tak já vás tady vítám mýho prvního let's play, tady Vinčíř Marnička. Mě dneska poslal můj dobrý kamarád Kerik Motor jednu hru, že je fakt dobrá, tak jdeme do toho. Zkouknu tady instrukce. Až to začne, klikni na želvu. Až to skončí, vyhrál si. Tak teda počkáme, až to začne. To nějak jako trvá to. Možná. Dám dolů. Je to docela hlasitá ta hudba. Ale líbí se mi ta hudba, možná abych si to rád teda poslechl, ale nebudu vás tady s tím nějak zatěžovat. Tak. Želva. Ahoj, jsem Želva Lukáš. Ahoj. Můj nejmilejší kamarád Alfajed má dnes narozeniny. Nade vše miluje mléko. Kvůli mléku by spáchal brutální masovou vraždu. Pokud nechcete, aby kdokoliv přišel o život, pomozte mi najít cestu k mléku a pak cestu k Fajedovi. Mám taky docela rád mléko teda. Já jsem teda zapomněl zmínit, ta hra se jmenuje AI Fayed Tool Trip, otazník, prodává semínka. Myslím, že tady dokonce je i koment od nějakého jeho fanouška, který říká, že je to dobrá hra a dostal skoro 88 čtvrt, tak to zkusíme porazit. Tady je nějaký trpaslík. Přines mi prosím 10 much. OK, tak jo. Tady je nějaká moucha, nějaká minihra. To jsem nepochopil. Vedlejší místo. Jsou moje děti. Mé děti, OK, tak jo. A tady máme nějakou jakože lékárnu, která je asi infestovaná. To asi musím pozbírat teda ty mouchy. Teda hraju na touchpadu. Já nemám mikrofon na mém počítači, takže jsem musel jít na můj laptop. Tak se omlouvám, jestli tohle bude trochu jako zdlouhavý. Ale já se docela, jako snažím se. Jako mohlo by to být horší. Tak to je asi všechno. Jdeme zpátky. Co nám řekne? Tady ne. Co pak? Ať opustí jeskyň. Tak jsme dostali 10 korun. Super. Tak jdeme dál. Města. A tady je to naše želva, třeba nám něco řekne novýho. Ahoj, jsem Želva Lukáš. To už Můj vím. nejmilejší kamarád Alfajed má dnes narozeniny. Okay, tak Nade vše miluje mléko. Kvůli mléku nějak by jako spáchal stichnout. brutální masovou vraždu. Pokud nechcete, Stichat. aby kdokoliv přišel o život, pomozte mi najít cestu k No mléku. to je jedno. a To je pak jedno, jdeme cestu dál. k Fajedovi. To je nějaký pan hotdog. Kachica faševšla. Med mediku chce šuman pijete medičo šuman mane. Chcem 15 leu. To jsem fakt nepochopil. Kachica faševšla. Med mediku chce šuman pijete medičo šuman mane. Ale nám teda vzal těch 10 korun a dal nám za to polotučný mlíko. Tak to už jsme skoro vyhráli, ne? To chtěl ten Fayed. Jdeme dál. To je nějaká paní. Ahoj, mám peníze, chceš peníze? Oprav eskalátory za mnou a dostaneš 15 korun.
Tam se, že naše žalba už jako nemá voice acting, asi budget teda jako nebyl moc vysoký. Jsem nebezpečný delikvencí podhůr. Dokážu reagovat eskalátory a hlavit pomocí šipek. Hustý, ne. Jsem nebezpečný elektrický kucer, dokážu ale operovat eskalátory, chodit pomocí šipek. Okay. To je nějaká mexická party ještě k tomu. Tak máme šroubovák. Máme jaký USB kabel, tady máme. Tak asi to. Možná to musíme tady propojit s tou druhou. Dobrá práce. Jemne, už se mi benga a já mám na sebe kožich z hodně vzácné lišky ze zoo Ústí nad Labem Drážďanská 23 454 407. Počkejte, tak to se musím jako uvěřit. Počkej, co se tam děje? Zoo Drážďanská nad Labem. Tak to se asi stalo nějak jako tečka. Tady o tom žádný články nepíšou, tak... A možná je to jenom fikce. Ale dostali jsme teda 15 korun, tak si můžeme možná koupit víc mlíka. Kachyca faševšla. Met me dijo het zich zomaar op je met deze human mannen. Tak on nám prohodil ty dvě věci v našem inventáři. To je asi docela jedno. Jdeme dál. Tak to jsem teda vyhrál. Já vám děkuju moc, že jste se koukli na tohle video a jestli se vám to líbilo, tak mi napište do komentářů a já třeba udělám speedrun nebo něco, kde se zkusím dostat co nejméně času. Tak jo, mějte se fanfárově.